Unikátní trofej, kterou si myslím budou hodně střežit a hodně dlouho prohlížet. Je to něco jiného. Už jsem říkal, že tyhle diamanty se vyskytují právě v oblasti Kimberley, která je součástí provincie Západní Austrálie. What a week it's been. Fantastic. You came here to play lots of matches, you go home the winner. Fantastic. Yeah, couldn't be better. No, I mean, it was nemohlo být lépe. And first of all, just I need to congratulate my partner. Především bych chtěl pogratulovat své partnerce v týmu Petře Kvitové. Ona vždy začala vítězstvím a psychicky mě pomohla. Byl to opravdu fantastický týden. Přijela jste sem jako číslo 2, jako wimbledonská šampionka. Porazila jste světovou jedničku, není to špatný start do roku 2012. Je to krásné vyhrát 4 zápasy na začátku roku. Chtěla bych zase na oplátku poděkovat Tomášovi, že mi pomohl k tomu, že jsme nakonec vyhráli. Bylo to na 100% příjemné hrát s tebou. A také našim fanouškům, kteří nás tady podporovali, nebylo jich málo. Děkuji za pozvání sem do Pertu na Hopmanovu pohár. Yeah, definitely. I think that was possibly the best final that could come up with those two groups. Bylo to asi nejlepší možné finále, které bylo, protože se potkali vítězné týmy z obou skupin. Oba dva hráli velmi dobře, jak Marion, tak Richard. I jim přeji hodně štěstí pro zbytek sezóny. Všichni jsme si to užili, my jsme odevzdali to nejlepší a diváky jsme pobavili. One last one for you. It has been the most talked about week. The fact is that you played Caroline yesterday and you won. Celý týden se tady mluvilo o tom, že budete hrát proti Karoli Wozniacké, proti světové jedničce. But you get it done early in the year and now you can move on. Yeah, of course it was really good match, but I have to say Byl to velmi dobrý zápas proti Karolíně. Much better against the Marion. And yeah, of course it will be always tough to play with. Byly to oba nesmírně těžké zápasy, jak proti Marion, tak proti Karolíně. Well done. Congratulations. You go home with the Pearl Jam guitar that you bought on New Year's Eve. Vy se vracíte domů s kytarou skupiny Pearl Jam, kterou jste vydražil, a také s dresem fotbalového Liverpoolu, s kytarou, kterou jste vydražil pro svého kamaráda právě při silvestrovské party tady v Pertu. Takže diamantový míček, kytara, dres a ještě pohár. Nádherný týden. It now gives us great pleasure to invite Mrs. Lucy Hopman to present the official winner's trophy, the oficiální pohár to the Czech Republic. Vítěznému týmu potom předá, jak už jsem říkal, paní Lucy Hopmanová, 91letá dáma, vdova po Harrym Hopmanovi, která každým rokem přilétá z Floridy přímo do Pertu, aby mohla tuhle trofej vítěznému týmu předat. Your champions, ladies and gentlemen, from the Czech Republic with Mrs. Lucy Hopman. Paul McCremy tomu také hodně pomohl. A teď fotografie a záběr, který obletí celý svět. Samozřejmě i s paní Hopmanovou. Wonderful scenes at the Burswood Dome. Petra Kvitova and Thomas Berdych alongside a tím také končí seriál našich přímých přenosů z Hopmanova poháru. Věřím, že jste si to užili i vy, i třeba přes to ranní nebo noční vstávání, ale byl to opravdu úžasný týden se skvělými českými výsledky a přejíme i my, Tomášovi a Petře, všechno nejlepší do nového tenisového roku 2012. Díky za pozornost a s tenisem na obrazovkách České televize a na 4 zase brzy. Nashledanou. Hezký zbytek soboty.